Tak jsme zpět, tentokrát bez Skypeu, takže možná to uslyšíte líp, možná hůř. Máme to přes rozborovač, 2 mikrofony různý. Něco řekni? Není to, zatím tam není na obrazovce nic vidění. Fajn, takže já udělám synchronizační bod. A když věděl, kam to dát. Tak jsme zpátky ve hře. Pro vás to byla 3 vteřiny, pro nás to bylo trošičku delší doba. BASD to vládá hra, ano. Takže jsou 2 vrstvy. Můžeme tady vidět, kam až může daný voják dojít. Pokud jde, respektive, ale pokud tady tohle je pro sprintování. Jakmile sprintuje, tak už nemůže nic udělat. V dalším tahu. Jinak tady je to strašně pomalý, ale v normálních misích bez tutoriálu. Přestože je to tahový, tak to probíhá velice rychle. Takže máme blíže sem. A můžu. Sem. Uiii. Holy hell. What do you see, Delta 4? Report. Looks like one of the recon teams, sir. It looks like something... Is that your man, Delta 4? Negative, sir. That's someone else. Dr. Valen, what's he saying? He is saying, help me. That radio transmission is coming from somewhere north of the squad's current position, based on its strength, probably from inside a structure. Thank you, Doctor. Delta, advance and infiltrate that building. And remember, stay in cover. My s tebou taky. Doufám nic, naslyšíte z těch hádek, to se tady dějí. Mezi některými členy rodiny. Takže provedeme přesun. Tak se na druhou stranu směře. To je jedno. Já mám sem, to mi to ani prostě neřeklo. Jinak cinematické kamery pak dalších náhodných misí mají nějakou určitou pravděpodobnost, kdy nastanou a kdy ne. Sem. Roger. Krve. See where it's coming from. Central, I think I just found another one of the recon team. Or what's left of him. But this doesn't make sense. Looks like he's been dead for a week. Tady někteří lidi nechápou, že nahráváme a já nemůžu odpovídat, protože nahrávám na věci, které nebudou slyšet. Sir, I have visual on the object. Permission to approach. Teď už víme, jak to funguje, jak to na začátkem to zmluvat. Ale to už třeba nebude fungovat, prosím tebe. Bude. Já bych rád dojel aspoň ten tutoriál. Že tam vezme taky věcí. Nebude, ale třeba nám dá takový. What is it? I got no idea what this thing is, but I can confirm that it's no satellite. Roger. All right, Delta Squad. You're almost to the building. Keep moving. Velice bezpečný, schovat se za to. Nevíme, co to je. Jinak původní XCOM a tady to je taky. Sice to není tak rozsáhlý, ale tak se hodně snažili, aby to bylo stejný. Je to jsou tady 2 části. Tady to je taktická část a potom strategickou část. V strategické části vylepšujeme základnu, zkoumáme technologie, pitváme mimozemšťany. I graficky ano, ve videích ano. Je to celkově jedna z nejpromakanějších her, alespoň tak. Ano, čím více krve, tím více vetřelec. Tak, už jsme se schovali zde, vidíme za okno. Delta 2. Teď by se rozšlet, máme běžet dovnitř, což
bych já neudělal. Mnoho kroků, které jsou provedeny v tutoriálu, bych já neudělal. Například bych nikdy nepoužil sprint a druhou akci za to. Já bych dával Overwatch, což se tady použít momentálně nedá. Overwatch znamená, že daný voják napřáhne zbraň a čeká. Dá se to použít na konci tahu, takže já si vždycky dojedu tam, kde je modrá lajna, a pak můžu dát Overwatch. Pokud se před ním v dalším tahu objeví jeho ufoun, tak po něm začne střílet. Místo toho, když takhle tahle tav běhne, kdo se mu objeví na zádech, tak je v háji a umře. Nevím, proč po něm střílet, když je tam raky dlažebný kostek. Já bych ufouna umlátil kostkama. Moc lepší než projektilové zbraně. Rozkopnu ocelové dveře. Ocelovýma botama. Někdo hrál Serious sama. Central, we have eyes on the target. He's armed. Copy, Delta 3. Okay, everyone. Get into position nearby, but do not approach. Doctor, see if you can communicate with him. Tell him to drop his weapon. I will try. Hallo, können Sie mich hören? Wir sind hier, um Ihnen zu helfen. Bitte lassen Sie Ihre Waffen fallen. Tady paní doktorka se mu jaksi němčině. He appears to be in shock. Ano, to je šok, schováte za kanistry s benzínem, no. Nebo na zasudy s benzínem. S granátem v ruce a takový divný hlas. Jako, já myslím, že kdyby tohle bylo v reálu, tak ta armáda nejdřív střílí, až potom se ptá. Tak já bych to viděl spíš na to, a tak hezky vzduchem lítají a ani křídla nemají. Takže by to rovnou vybombardovali. To bych se nedivil. Pitvat se může vždycky. Move in and disarm him. Carefully. Je, určitě bychom to udělali tak. Určitě bych nešel takhle, dal Overwatch, a až příští tak šel takhle a ještě bych mohl něco udělat, případně střílet. Takhle nebudu moci střílet, když to udělám. Which means, proč mluvím angličtině? Což znamená, že tenhle člověk asi umře. To ne, evidentně spolkne granáty s koprovou máčkou. Stůj tam a čum na něj. Ještě lepší. Delta 3 is down! A teď začíná sranda. He's down! Delta 1 is down! Central, we're taking fire from multiple X-rays. This guy's got me This is pinned down, Flaka, taking sorry, heavy what? fire. A teď to můžu dělat tudy. Delta 2, your flank 2. Find some better cover. Jinak ten ufon používá schopnost suppress, neboli neustále střílí po určitým členu, který se nemůže pohnout. Když se pohne, tak dostane Overwatch strike na něj v podstatě, což znamená, že pokud se vyhne nebo pokud se běží, ten ufon na ně bude mít čistou střelu. Takže s tím se nemůže hýbat. Tady tenhle, ta žlutá znamená, že u obou žlutá se znamená, že jejich krytí je v háji, když to on je v plným krytí. To může být problém. Vidíme dva ufouny. Můžu střílet? Proč se mi tady neuzavrazuje střelba? Evidentně ufon má nevyčerpatelné CPM. Taky jsem si říkal, ale... Proč mi chybí části? Obrazovky, tady dole by mělo být prostě pro střelbu a tak podobně, já přece nebudu jen tak koukat. Podívám se postavit nějak ten kretén. To by to bylo. Víš. Hlavně ten kamerový záznam je trošku takový nějaký nešťastný. And escape X. To se bude hodit. To je.
Už je na svědě, ještě jedno. Nedá se mimozemšťanovi zaspívat? Když bylo třeba přátelství. Aha, už vím, proč nemůžu nic dělat. Protože mě to nutí, abych šel sem místo. Nenávidím tutoriál, proto play. Už to tady. No, takže je blbý, protože kdyby se mimozemšťan z levé strany stáhnul k tomu druhému, tak ti dostanou do křížové palby o tobě. No přesně tak, ale myslím, že to příští tak udělá, že prostě udělá tohle, schová se tady. Bude mít plný krytí a já budu hájit. Já mám za první poloviční a ještě tady nejsem vůbec. Takže budu mít... Ty místo, aby si naběhl do klasického taktického V, tak tím tam lezeš přímo do rovné střely. Tohle vymyslel nějaký i styl. A opět. Tohle doprava, můžu dát? Ne, já vidím jenom jednoho. Tady s benzínama. Střílet. Fajn. Sundala ho. Myslím, že to byla ženská. Střílela. Delta Ne? 4, you're freed up to move. Get out of there and get into cover. Now Krytí toss a sem. grenade at the enemy in front of you. Hodně granát. Fajn. Ahoj, ufonku, jsi tam schovaný tak pěkně. Stůj. Ano. Přesně tak. To je úžasný. Granát se bude dvakrát odrážet, aby spadl za roh. No ty vedel. Tak to je ještě lepší, jak čím víc pruhů, tím víc Adidas. Je lepší, že občas se to nepojede. Myslím, že ale tady pravděpodobnost není, ale teď přemýšlím, jestli je to jistý nebo ne. Ale děláme to stejně, protože tak je to tutoriál. Tak můžu to házet nebo ne? Puste mě. Aha, ono to bylo nemožné, já myslím, že takhle je to nemožné udělat. To hodím sem. Kdyby to autor aspoň naznačil červeně, že to nejde. Tady dává do jiných. To by teoreticky mělo jít. Vybrat grenade. Ale vím, se to hází, tady je změna ovládání. No, tak tam musí zase najít. Tak, teď si tam postupíme. Now get ready for their counterattack. Mátíč. Asi by s palivem nevybuchli. Tak to je dobrý. Vybuchli, je tam oheň. Ale ty druhý ne. Au. To je mrtvá. Just you now, Delta 2. Let's tip Ale the study odds opět in our nic. favor. Look around for a position where you can flank the enemy. Sudy netrefili Sudy, trefili jí do hlavy. Tady Sudy vybuchly, tady víš, že to ohořeli. Nevíme, co to bylo za materiál. Jinak je to... Není úplně zničitelný prostředí, ale je hodně až překvapivě zničitelný prostředí. Je to rozstřelit strom medví a takový hovadiny, jako. Dali si s tím hodně práci, že mě to stačí. Já musím Sudy, protože je to tutoriál. That's it. You have a clear shot from that position. Fire. Tady vidím, že se mu zrušil krytí, teď není v krytí. A mimozemšťan je tak blbej, tam schválně zůstane. Protože je můj tah, to je právě, že oni se takhle střídají tahy, a to tutoriál, tak je to tady docela pomalý. 75% šance na zásah, 60% na kritický. Yep. Loj. Central, I think that's it. It's over. Roger that, Delta. Secure the bodies and head back to the Sky Ranger for immediate extraction. Letí se zpátky, přežili jsme, jeden přežil. Takže základ. Severní Amerika. Evropa. Tady máte různé výhody podle toho, kde jste. Severní Amerika má výhodu, že veškeré vzdušné prostředky a vzdušné zbraně stojí o 50% míň na koupy, výrobu a udržování. Evropa má, že laboratoře a dílny stojí o 50%, je o 50% levnější vybudovat a udržovat. Asie
všechny projekty v Foundry, což je něco jako Kovadrina, co se později dozvíme, co to je, a v tréninkové škole důstojníků stojí o 50. Ne, Jižní Amerika, to je jedno z nejlepších, co se dá zvolit, hlavně pitvy a interrogation, to je když, jak se tomu říká, když někoho třeba policist, výslechy. Můžete vyslychat živý mimozemšťany, ano, ale až později, když se naučíte komunikovat a tak podobně, tak je dej vyslychat. A je to docela zajímavý, obzvláště u některých. A tady to znamená, že jsou okamžitě provedený, takže netrvají žádný čas. A Afrika, peníze na XCOM jsou zvýšeny o 30% měsíčně, to co máte na... co vám dávají za prachy, že... asi Evropu. Vzhledem k tomu, že jsme v Evropě, tak zkusíme Evropu. Affirmative. We are coming home. Yep.